Čtení z knihy moudrosti. Bezbožní, kteří smýšlejí zvráceně, praví toto. Číhejme na spravedlivého, je nám k ničemu a staví se proti našim skutkům. Vytýká nám přestoupení zákona, předhazuje nám provinění proti mravům. Chlubí se, že zná Boha, nazývá se dítětem Páně. Je výčitkou našemu smýšlení i dívat se na něho je k nesnesení. Vždyť jeho život se nepodobá jiným, jeho chování je přemrštěné. Za spotvořené nás považuje, ve styku s námi se vyhýbá jak nečistotě, blahoslaví konec spravedlivých a chlubí se, že má za otce Boha. Podívejme se, zda jsou pravdivá jeho slova, zkusme, jak to s ním skončí. Je-li spravedlivý Božím synem, Bůh se ho ujme a vysvobodí ho z ruky protivníků. Zkoušejme ho soužením a trápením, abychom poznali jeho mírnost a přesvědčili se o jeho trpělivosti. Odsuďme ho k hanebné smrti, zda najde ochranu, jak říká. Tak smýšlejí, ale klamou se, protože je oslepila jejich zloba. Neznají Boží tajemství, nedoufají v odměnu zbožnosti a nevěří v odplatu čistých duší. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš chodil po Galileji, po Judsku totiž chodit nechtěl, protože mu Židé ukládali o život. Blížily se židovské svátky stánku. Když jeho příbuzní odešli na svátky, odebral se tam i on. Ne veřejně, ale potajmu. Někteří lidé z Jeruzaléma se ptali, není to ten, kterého chtějí zabít? A hle, mluví veřejně a nic mu neříkají. Snad nepřišli přední muži skutečně k přesvědčení, že je to Mesiáš. Jenomže o tomhle víme, odkud je. Ale až přijde Mesiáš, nebude nikdo vědět, odkud je. Proto Ježíš, jak učil v chrámě, hlasitě zvolal. Ano, znáte mě a víte, odkud jsem. A přece jsem nepřišel sám od sebe, ale poslal mě ten, který je pravdivý. Vy ho neznáte, já ho znám, protože jsem od něho a on mě poslal. Tu by ho byli rádi zatkli, ale nikdo na něho nevstáhl ruku, protože ještě nepřišla jeho hodina. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Tak pojďme k tomu prvnímu čtení z knihy moudrosti. Jestli se vám podařilo ho poslouchat, tak víte, že tam bylo uvedeno to, jak si autor knihy moudrosti představuje, že smýšlí bezbožní. A jak se tam říkají, číhejme na spravedlivého, je nám k ničemu, staví se proti našim skutkům, je výčitkou našeho smýšlení, chlubí se, že zná Boha, za spotvořené nás považuje a tak dále, a tak dále. A ta hlavní myšlenka, která zatím je, je to, že pokud se člověk rozhodne žít nějaké hodnoty, které vychází ze vztahu k Bohu,
takže musí počítat s tím, že někdy bude vyčnívat. Že se odloučí od toho, co je kolem něho běžné a že bude jiný než ti ostatní. A to, že je člověk jiný než ostatní, tak to se moc neodpouští. Vždycky je hrozné, když někdo vyčnívá, protože ti, kteří jsou jiní a mají jiné hodnoty a vidí svět jinak, tak ho vyloučí. Ten strašný film, já jsem na něm byl jenom na kousku, pak jsem musel odejít z kina, Na barvené ptáče, tak vychází z toho, že když ptáčník nabarví ptáče na bílo a pustí ho do hejna, tak ti ostatní ho zabijí, protože nesnesou, aby mezi nimi byl někdo jiný. A jestliže se člověk stane křesťanem a přijme křesťanství, tak zřejmě musí počítat s tím, že v mnohém to tak bude. Že bude prostě vyčnívat. Že někdy hodnoty, které se obecně žijí ve společnosti, tak jsou prostě jiné hodnoty, než které člověk musí přijmout jako křesťan. Že někdy musí počítat s tím, že zkrátka a dobře bude jiný. A že si o něm lidé budou říkat, že je blázen a ťukat si na čelo a že jim bude připadat zvláštní a tak dále a tak dále. Samozřejmě, že pokud je člověk fanatik nebo blázen, tak to nebuďme fanatici a blázni. A pokud si lidé ťukají na čelo, protože jsme blázni nebo fanatici, tak prosím, touto cestou zvláštnosti a divnosti nejdeme. Ale pokud je to o tom, že prostě hodnoty evangelia jsou jiné od hodnot tohoto světa, tak holt to musíme přijmout. A ono by bylo krásné, kdyby lidé nám všem křesťanům tleskali a říkali si, no to je úžasné, to je skvělé, to jsme rádi, že je tady máme. Ale někdy musíme přijmout to, že se na nás budou dívat skrz prsty, že budou kroutit hlavou a ťukat si na čelo. Celé tři první staletí křesťanství bylo pronásledováno. Být křesťanem znamenalo riskovat život, riskovat to, že ho někde v cirku předhodí lvů. Člověk si musel dobře rozmyslet, jestli do toho půjde nebo nepůjde, protože to znamenalo opravdu všechno, se vším všudy. No a nám teď z toho pronásledování a z toho risku zbylo jenom to, že riskujeme, že si někdo bude ťukat na čelo a říkat, že jsem blázen. Tak to jsme z toho vyšli ještě docela dost dobře, ještě docela dost lacino. Tak to přijměme, že to takhle někdy může být. A nesnažme se z toho za každou cenu uniknout. Holt to tak bude, že si u mě budou říkat, že jsem blázen. Proč by neříkali?